Panáčky, ano, prosím, děkuju vám. A hybněte kopytem, je tady smrad jako v pekle. Příští spolupráci vidím na Arginax. Dáme se napít? Počkej. Nebo to tady bude všude. Počkej. Tak seš debil, ty vole! Tak já čekám, ty demente! Dobré, mám to. To je fakt, au. Ty půjdeš hnedka po něm, ty půjdeš do pekla hned po něm. Mě už tam čekají s otevřenou náručí, vole. Na zdraví, smrtelníci. No. A ještě do druhého kopítka.